Poskládejte si dílek po dílku obraz od současného umělce nebo umělkyně. V unikátním rámu drží hotové pucle bez lepení. Design na stěně tak můžete měnit podle nálady a zábavu při skládání si užívat do nekonečna. Poskládejte si dílek po dílku obraz od současného umělce nebo umělkyně. V unikátním rámu drží hotové pucle bez lepení. Design na stěně tak můžete měnit podle nálady a zábavu při skládání si užívat do nekonečna. Poskládejte si dílek po dílku obraz od současného umělce nebo umělkyně. V unikátním rámu drží hotové pucle bez lepení. Design na stěně tak můžete měnit podle nálady a zábavu při skládání si užívat do nekonečna. Poskládejte si dílek po dílku obraz od současného umělce nebo umělkyně. V unikátním rámu drží hotové pucle bez lepení. Design na stěně tak můžete měnit podle nálady a zábavu při skládání si užívat do nekonečna.